Identifikace vodičů a svorek. Připravil jsem tabulku, kam zapíši název vodiče nebo vodičů, označení konců, označení svorek, barvu pro označení vodičů a případně grafickou značku. Začneme střídavou soustavou. Střídavá soustava může být jednofázová, dvouvodičová, to si můžeme představit jako třeba vynutí transformátoru, jednofázového transformátoru, nebo to může být transformátor, jednofázový transformátor, který má odbočku ve prostředku. V tomto případě ten fázově posunutý napětí je 180 stupňů. Znamená, že to napětí se sčítá dohromady, obě dvě napětí. Nebo je ještě možnost třeba použít jednofázovou soustavu, ale využít proto třífázový transformátor a využít tam pouze dvě vynutí výstupní. Potom by ten fázový posun byl 120 stupňů a bylo by to zapojeno takto asi. To bylo jedno vynutí z první fáze, druhé vynutí. Z druhé fáze zde je vyvedený uzel a třetí vynutí by nebylo zapojené. Nebo máme třífázovou soustavu. U třífázové soustavy můžeme použít zapojení do hvězdy. Zapojení do hvězdy má výhodu tu, že zde je uzel ve prostředku. Dává dvojí napětí, napětí združený a fázový. Nebo můžeme použít zapojení do trojúhelníka, který nemá uzel, takže tam je napětí pouze združené. Vodiče, které jsou připojené na vynutí, nazýváme, že je to vodič vedení. Vodič vedení. Vodič vedení. Nebo fáze. Ty vodiče samozřejmě se označují písmenem L a pokud je těch vodičů více, tak se číslují 1, 2, 3. Třeba 1, 2, 3. Takže ty vodiče jsou označený L1, L2, L3, pokud je to třífázová soustava. Takže v tomto případě L1, L2. Nemáme tady žádný úzel, takže tam nebude žádný střední vodič. Tady to L1 a L2. Zde máme taky L1, L2. Zde máme třífázovou soustavu. Zde L1, L2, L3. A zde máme L1, L2, L3. Tak znovu opakuji. Ty fázové vodiče, tomu správně říkáme, že to vodič vedení nebo vodič fáze. V případě, že pokud těch vodičů je tam více, tak se označují pořadovým číslem 1, 2, 3. Pokud by tam byl pouze jeden ten vodič, tak by stačilo označení L. Svorky se označují, pokud se mě třeba nějaký spotřebiš, tak svorky se označují písmeny U, V a, nebo dvojitý V. A pro barvu se používají nebo doporučený barvy jsou černá, hnědá a šedá. V případě, pokud by se jednalo o holé vodiče, tak oranžová pak má přes sebe černý pruhy. Tady to pořadí těch barev je dáno jenom abecedně, není to dáno pořadí fázi, že by černá měla být první fáze. To je jenom prostě abecední seřazení. Pokud používáme nějakou grafickou značku, tak je to vlnovka, je to střídavý proud. Takže to je vodič vedení. Další vodič máme nulový. Nulový vodič je připojen na uzel zdroje, pokud tam máme. Takže to zde v případě, když máme jednofázovou soustavu třívodičovou, tak tam máme uzel ve prostředku a ten uzel je označený N. Zde bychom ten uzel měli označený taky N. Zde máme vodič N.
Zde uzel nemáme, nemůžeme tam mít vodič N. Ten nulový vodič se označuje písmenem N, svorka se označuje taky písmenem N, barva se používá, je doporučená světle modrá, nějakou grafickou značku nemá. Pokud v té instalaci není žádný vodič propojený s uzlem, tak potom bychom mohli použít tu světle modrou, tu modrou barvu, ještě nějaký jiný vodič. Ale v okamžiku, pokud je tam někde aspoň jednou v té instalaci použitý někde nulový vodič, který je spojený s uzlem, vždycky se musí použít jedině pro to vodič světle modrý. To označení nulový vodič má velkou historii. Počátku před stolety, minulém století, kolem roku 1920, tak se ten vodič jmenoval stejně jako dneska nulový. Znamená, že vodič, který byl připojený na uzel, se jmenoval nulový. Ta instalace samozřejmě potřeba se tam zajistit nějaká bezpečnost, tak se tam používal ještě ochranný vodič. A kolem 30. let minulého století, v době krize, se prostě přišlo na to, že by se ten nulový vodič mohl klidně spojit s tím ochranným vodičem. A pak se tomu vodiči říkal, že je to nulovací vodič, a ta ochrana, která byla na tom založena, se říkala, té ochraně se říkala ochraně, že je to ochrana nulováním. Samozřejmě existovala ještě další instalace, kde ten samostatný nebo ten ochranný vodič nebyl, a té ochraně se říkala ochrana zeměním. Postupem času na konci minulého století se došlo v podstatě k tomu, že se zvlášť používaly i ty vodiče, které jsou připojeny jenom na ten uzel, který nemají tu funkci sloučenou, tak aby se to prostě nepetlo, tak se tomu vodiči začalo říkat, že to je vodič střední. Jo, znamená, že v té době vlastně existovala ochrana nulováním, nulovací vodič, a pak byl vodič střední. Tam byl problém ten, že když se vlastně přicházelo, ta ochrana zeměním se používala v soustavě 3x120 V, která byla částečně rozšířena v naší republice, a když se přicházelo na všeobecnou prostě tu soustavu dřív 3x220/380 V, tak vlastně tam byly určitý komplikace při tom přechodu a nesmělo se to zaměňovat, musel se na to dát velký pozor, co je ochranný vodič, co je uzemnění, co je ten kombinovaný vodič, ten nulovací vodič, proto k tomu prostě nějak došlo a proto se začal ten vodič nazývat, jak jsem říkal, nazývat střední. V dnešní době už v podstatě tady ta historie už je dávno zapomenutá, proto se zase zpátky vrátilo k tomu, že tomu vodiči, který je připojen na uzel zdroje, střídavého zdroje, se říká nulový vodič. Takže měli bychom začít používat pojem nulový vodič. Pokud máme stejnosměrnou soustavu, tak u stejnosměrné soustavy zase můžeme mít zapojený třeba, může být dvouvodičová, tak řekněme, že bychom tady měli zapojený nějaký zdroj, nějaký třeba generátor stejnosměrný, tak má kladný vodič, nebo můžeme mít a záporný vodič, nebo můžeme mít třeba ty generátory zapojený dva do série, aby jsme měli k dispozici dvoje napětí, tak kdyby jsme tady měli dva generátory nebo dvoje baterky třeba zapojený do série ve správné polaritě, tak potom vlastně z toho jsme schopni dostat dvoje napětí mezi tím horním zdrojem, spodním zdrojem a mezi těma dvouma zdrojema. Pak by tady samozřejmě musela být orientace plus minus. Je to něco podobné jako u té jednofázní soustavy. Máme tady k dispozici dvojí napětí. Tak tady to jsou zase krajní vodiče. Beru zpátky, jsou to vodiče vedení. Je to vodič vedení. A buď kladný, nebo záporný. Kladný nebo záporný. To označení, protože je to zase vodič, tak to označení je L, L plus a L minus. Jo, takže vychází to z toho, že je to vodič vedení L, kladný je plus, záporný minus. Dřív se ještě používalo označení CD, Cčko pro kladný pol, Dčko pro záporný, ale to už se v dnešní době nepoužívá, to škrtnulo.
Označení svorek je plus minus. Takže zde na tom obrázku by zde bylo L plus, zde by bylo L minus. Zde by bylo L plus, zde by bylo L minus. Takže to jsou ty vodiče vedení. Barva. Barva není přesně definovaná, ale možnou většinou se používá teda mavě červená. Mavě červená pro kladný pól a tmavě modrá pro záporný pól, ale může se taky použít hnědá a černá. Grafický symbol. Pokud se jedná o stejnosměrný zdroj, tak to označení tímto způsobem a značka plus, minus. Zde samozřejmě máme zase vyvedený ten uzel. Pokud máme vyvedený uzel, třeba zde, tak ten se označuje písmenem M a je to takzvaný střední vodič. Střední. Střední vodič, písmeno označení je M, svorka se označuje písmenem M a používá se tam barva světle modrá. Tady už zmizelo takové označení v normě, kdy se vlastně těm vodičům kladnému a zápornému vodiči se říká, že jsou to krajní vodiče. A tady tomu vodiče vedení a normální vodiče se říkalo, že jsou to pracovní vodiče. To už se teďka nepoužívá. Teďka používáme vodič vedení a nulový vodič. Vodič vedení kladný, záporný, vodič střední. Tak, ale samozřejmě z důvodu bezpečnosti a tak dále, my tam potřebujeme mít ještě třeba ochranný vodič, tak v případě střídavého rozvodu ty ochranný vodiče tady nemám zakreslený, ale používají se tam ochranný vodiče, ochranný. Ochranný vodič. Označení toho vodiče písmene je PE. Svorka se označuje PE. Barva. Tento vodič se označuje kombinací barev zelená žlutá. Zelená lomeno žlutá. S tím, že jedna z těch barev by neměla přesáhnout víc jak 70%. Mělo by tam každý ty barvy by tam mělo být minimálně 30, maximálně 70%, takže to může být kombinace zelený ze 70% a žlutý z 30%, nebo v krajním případě zelený ze 70% a žlutý ze 30%. Obecně se říká, že to zeleno-žlutá, ale zeleno-žlutá není, je to kombinace barev zelený a žlutý, takže pokud někdo řekne, že to je zeleno-žlutý vodič, tak samozřejmě předpokládá, že to je ta kombinace. V některých případech, kde je to zcela evidentní, že je to ochranný vodič, tak se nemusí označovat barevně. Je to případ třeba koncentrických vodičů, to bude probíhat potom dál, kde je v podstatě jasný u toho koncentrického vodiče, který vodič je ochranný. Značka, pokud budeme grafickou značku, tak je to značka je uzemnění v kolečku. My samozřejmě ten ochranný vodič můžeme prokombinovat a můžeme ho kombinovat s nulovým vodičem. Takže kombinace ochranný vodič plus nulový, tak ten vodič se označuje vodič PEN, taky se tak říká, že to vodič PEN. Je to kombinace vodiče ochranného nulového, svorka se označuje PEN. Barevné označení je zase kombinace barev zelené a žluté, zelená a žlutá, za stejných podmínek. Ale navíc se tam ještě dělá takzvané doplňkové označení světle modrou barvou na konci. Aby bylo vidět, že to má společnou funkci. To je případ třeba zde, kdybychom tento uzel toho transformátoru uzemnili, tak když ho uzemníme, tak tady vznikne vodič PEN, že bude mít funkci jak to středního ochranného. To samé zde, to samé by bylo zde. Znáže, kdybychom tento uzel uzemnili, vzniknul by z toho a měli bychom tady pouze jeden vodič, byl by to vodič PEN,
kombinace ochrannýho a nulovýho. Já to tady kreslit do toho nebudu. V některých případech, když máme zapojení třeba třífázový zapojení a máme to zapojený do trojníka, nemáme tam žádný uzel, ale z určitých důvodů to musíme přizemnit, zároveň ten střed to nemáme, tak se přizemní jedna fáze, třeba ta třetí fáze, to jsem tady neoznačil, že to třetí fáze, já to tady doplním, L3. A kdybych tady přizemnil tu třetí fázi, tak z toho vodiče by vzniknul zase kombinovaný vodič, by to kombinovaný vodič, kombinace ochranný plus vodič vedení případně fáze a tomu vodiči by se řekl, že to vodič PEL. Označení je PEL. Barva zase zeleno-žlutá nebo kombinace zelené a žluté plus doplňková ochrana světle modrou. A navíc, aby se zdůraznil, že je to PEL, tak se tam doporučuje i písmenné označení, že je to PEL. Aby to bylo jasný, že je to vodič, který je propojený s jednou fází. Byl by to tento vodič. Podobně to funguje u stejnospojné soustavy. Tam máme zase ochranné vodiče, ochranný vodič. Označuje se PE, zase PE i svorka, zase kombinace zelené a žluté, jak jsem říkal, za těch podmínek 30 až 70%. Značka je zase opět zem v kruhu. Pro ten střední vodič, tedy pro nulový vodič, značky nejsou. No a zase opět. V okamžiku, pokud bychom to chtěli prokombinovat ten ochranný vodič, který zde nemám nakreslený, s nějakým tím vodičem kladným nebo záporným vodičem vedení, tak buď ten, nebo se středním vodičem, tak když to prokombinujeme se středním vodičem, kombinace ochranného vodiče plus středního, označuje se PEM, jako Marie na konci. Svorka se označuje taky PEM. Barva je kombinace barev zelené a žluté. A zase doplňková ochrana. Doplňková ochrana světle modrá. Případně se doplní, aby se to rozlišilo, kdyby jsme tam měli třeba střídou soustavu stejnou směnou, tak se tam doporučuje označení ještě PEM napsat. No a poslední možnost je to zase, kdyby jsme měli nějaký zdroj, třeba tady ten zdroj a potřeba bychom ho uzemnit, jeden pol, tady ten pol, a kdyby jsme ho uzemnili a použili bychom jako ochranný vodič, tak ten vodič by byl PEL. Takže je to kombinace ochranného vodiče plus vodiče vedení. Tady zase plus nebo minus. Označení je PEL. Svorka se označí taky PL. Zase kombinace zelená žlutá. A pak tam je ještě doplňkové označení, doplňkové světle modré. Plus se tam dává ještě zkrátka PEL, aby to bylo jasný, patrný. To je tento případ. Znáš, že v tomto případě, kdybychom měli dvouvodičový rozvod stejnosměrný, potřebovali jsme jeden vodič přizemnit, třeba ten vodič záporný, tak a tento vodič by měl kombinaci funkce jak funkce ochranného, tak vodiče vedení, tak by byl označený PEL. Takže to je k označení. Takže tady to ještě samozřejmě, jak konkrétně jsou ty sítě zapojené, včetně těch ochranných vodičů, bude předmětem nějaké další přednášky. Ale tady bych ještě pro úplnost doplnil jednu věc, a to tu, že existují v té instalaci ještě další vodiče. A to vodiče ochranného pospojení.
pak budu psát zeleně, no, modře. Vodiče ochranného pospojení. Ochranné pospojení. Pospojení. A záleží na tom, jestli je uzemněné, to ochranné pospojení uzemněné. Pro zvýšení bezpečnosti například tam provedou, kromě ještě ochranných vodičů, ještě tam provedou ochranné pospojení, které se buď uzemní nebo neuzemní. Když se uzemní, to je například ve zdravotnictví, tak ten vodič se označuje PB. Vodiče ochranného pospojení se označuje obecně PBE. Barva je zase kombinace zelená a žlutá. A značka je trojúhelník, kterým je kolečko. Nebo máme ochranné pospojení, neuzemněné, pak je to označený PBU, jak vodič, tak svorka, barva je zelená, žlutá, značka není k tomu, není žádná doporučená. A na rozdíl od toho máme ještě pracovní uzemnění. A pracovní uzemnění už nesouvisí s bezpečností, takže pokud to potřebujeme uzemnit z jiných důvodů než bezpečnostních, jako z důvodu ochrany před úrazem elektrickým proudem nebo nějakou škodou, pracovní uzemnění, tak to pracovní označení se označuje, ten vodič se označuje FE. Barva není doporučená a značka vypadá tímto způsobem. Je to půlkruh, kde je značka uzemnění. Znamená, že to neslouží k bezpečnosti. Je to třeba otázka kvůli rušení, svedení rušení do země a podobně. A poslední je pracovní pospojení. To je právě, že ten případ, když to potřebujeme pospojit nějakým způsobem, aby tam nedocházelo k rušení nějakým brumům, označuje se to FB. Značka, barva není doporučená a značka vypadá jako takový jakoby hrábě. Tady je potřeba dát pozor, že se nesmí v žádném případě propouvat nebo zaměňovat ty názvy pracovních uzemnění a ochranných uzemnění. Takže to je asi k označování. Takže kdybych to jenom celý chtěl jako shrnout, takže to celý shrnout, tak je potřeba dát pozor na to, že v dnešní době máme označování, už nemluvím o pracovních vodičích, ale máme vodiče vedení, pak máme nulový vodič v případě střídavé soustavy a vodič střední, který máme u stejnosměnné soustavy. Takže pozor na to, aby jsme tady ty pojmy správně používali. Poslední věc je ta, že pokud byste chtěli si to prostudovat nějak detailnějiš, tak doporučuji normu ČSNO EN60445 edice 4. Byla vydaná v roce 2010, to znamená, že už platí 11 let, kde je všechno podrobně popsáno. Děkuji za pozornost.